Vůbec může v té knihovně takhle fungovat? Holky, tam je prachu, že by Michelangelo na něj mohl normálně malovat obrazy. Ale on to nemá rád. Já mu vždycky uklidím, on nemůže nic najít. Vůbec nevím, na co to má, ale kouknu se, co tady s tím pánem, co mu říká Tomáš Garrigue Masaryk, vůbec dělají. Jo. Já mu nejdřív asi trošku poklidím, to je moc takový na mě složitý, a to nevadí. Já mu tady trošku poklidím, protože až přijde, má rád skleničku bílého vína. A to on si dá rád i s tím Tomášem. Já mu to naleju, protože on by nedadával aspoň. Protože až zjistí, že jsem mu zase uklidila, tak tím vínem ho uplatím. Kde pak? Já se podívám, co ty dva tady vůbec kujou. Ty dva tady smolí nějaký divný věci. To znamená, že až přijde můj strýček, Antonín Šeng, nebude mít radost. Já mu tu knihovnu přerovnala mimo od A, B, Z, B, strýčku. Jiřino! Ano? Jiřino, ano? Co mi tady uklízíš? Uklízíš v tom altánu? Ty víš, já se potom tady vůbec nevyznám. Já už dva dny hledám brýle. Strujčku. No, můžeš mi říct, kde já mám ty brýle? No, minulý týden jsi měl na hlavě, teď ty máš na nose. Neviděla jsi našeho tatíčka Garrigua, neviděla jsi? Tatíčka Masaryka jsem neviděla. My musíme pracovat, my dneska musíme pracovat. My dneska budeme spolu diskutovat o historii. Tatíček přijatel z Ameriky, to musíme tady, co to tady máme, ano. Prosím tě, jdi vařit. Já nechci tvořit. My musíme diskutovat. Zejména jsem se pečlivě seznámil s historií zámku Lán. Aha. Tak běž. Běž. A nemohla bych se zúčastnit? Ne, to je jenom pro muže. A co by si chtěl uvařit? My potřebujeme víc diskuze o našich předcích. O velkých předcích? Tu. O praotci Čechovi. O prvních přemyslovcích. To je Oráč. To vím. Teď si vzpomínám. Často jsme mluvili o jednotě. Spojení. Například jsme probírali pověst o svatoplukovi a jeho synech, kdy jim na příkladu svázaných prutů připomněl, aby žili v jednotě a ne v vzájemném sváru. Aha. Stričku. Já tě v tom radši ponechám. Dobré víno. My jdeme se podívat po našem tatíčkovi.